Tak nazdar lidi, já jsem David a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme linku 20, je to autobusová linka, pojedeme tady od univerzity na hlavní nádraží a pojedeme dneska autobusem Irisbus Citelis 12M společnosti dopravní podnik Mostu a Litvínova. Je to konkrétně autobus evidenčního čísla 119, takže jdeme na to. Ještě než se vrhneme na samotnou jízdu, tak bych chtěl tady odprezentovat moji novinku na mém YouTube kanále. Je to možnost se zapojit do členství na YouTube. První level tak se jmenuje Cestující, tam získáte 4 emotikony, když vás tam potom bude víc, tak těch emotikonů může být víc, teď to je bohužel uzamčený. Je tam předběžný přístup k novým videím, chatová místnost pouze pro členy na Discordu, poděkování členům, to znamená, že samozřejmě vás všechny nějak uvedu do videa, kdo se potom zapojí, anebo je to třeba chatování pouze pro členy, když bude nějaký livestream. Doufám, že ještě teda nějaký v budoucnu bude, ale doufám, že jo. Potom tady máme druhý level a ten stojí teda už 150 korun za měsíc a je to level dispečer a ten level je speciální v tom, že vy můžete mě takzvaně kecat prostě do mýho natáčení, to znamená, že já se s váma nějakým způsobem spojím zase v nějaké další speciální discordové roomce a vy mě můžete ovlivnit budoucí video, takže já se s váma budu domlouvat třeba co natočím a tak dále, vy mi třeba poskytnete nějaký repaint nebo se domluvím s váma, jaký repaint bych měl třeba na to video udělat, prostě už je to takový víc personalizovaný z vaší strany, jo, ty videa. Ale ten cestující, to je prostě ten základní level. Do ničeho vás samozřejmě nenutím, je to podpora ještě taková navíc, kterou mě můžete věnovat, ale i ta podpora, kterou mě teďka dáváte u videí, tak je samozřejmě úplně bombastická, ale jen tady říkám, že je tady ta možnost. Takže asi tak, když tak to omrkněte, je to samozřejmě dole v popisku videa, anebo máte tlačítko připojit se hned u mýho kanálu, když si sedete pod videem. Takže jdeme na jízdu. Tak, mě už to tady houkalo, píská a všechno, takže můžeme nastartovat. Tak, paráda, odbrzdím, ještě to, abych mohl zavřít ty přední dveře. Tak, a můžeme najet na nástupní zastávku. Nástupní zastávku máme hned tady takhle za tou smyčkou, takže budeme dneska možná vyjíždět tady na čas. Univerzita. Tak, abych potěšil jednoho fanouška, tak dneska teda budu otevírat dveře manuálně, jo, takže žádná poptávka. Tak, ale chlapíku, pohni. Tyjo, než si on se doplazí. Tak, neuzamčel jsem si asi pohled, takže takhle, F4, dobrý. Tak a můžeme vyrazit. Příští zastávka, městské lázně. Abych to měl říct upřímně, tak linka 20 není úplně nejzajímavější linka, co tady Simt právě nabízí, ale já jsem mu vybral z toho důvodu, že je relativně krátká. A navíc ještě projedeme si nějaký místa, nějaký zastávky, které jsme si tady za celou moji kariéru na YouTube neprojeli. Takže to bude zajímavý. Já už jsem tu linku tady projížděl mimo kameru jednou a jak říkám, není úplně nejzajímavější, ale zase na druhou stranu, kdo rád navštěvuje hlavní nádraží, tak si myslím, že pro něho tahle linka bude jak dělaná. Protože, jak říkám, je docela krátká, takže se často otáčíte tam a zpátky. Myslím si, že jízdní doba na téhle lince je nějakých 11 minut, což je docela dobrý. A taky mám pocit, že alternativní trasa na téhle lince vede právě odsud z městských lázní. Že se nezajíždí až k té univerzitě, i když jako ruku na srdce ta univerzita je kousek od těch lázní, takže je to asi úplně jedno. Ale samozřejmě nějaká nějaká roční úspora, když by to někdo nějaký ekonom spočítal, tak tam asi jako bude, no. Tak, zavřeme dveře.
Snažil jsem se to hlášení co nejvíc napodobit právě dopravnímu podniku Mostu a Litvínova. Ale oni mají takový specifický gong, který teda zazní aj jak před aktuální, tak aj před ohlášením příští zastávky. A ten gong bohužel tady v Simtu na výběr není. Je pravda, že těch gongů je tady fakt hodně, ale prostě tenhle tady není. Takže bohužel se budeme muset spokojit aspoň s tímhle. Ten tomu byl tak jako nejvíc podobnej asi. Ale jako de facto není tomu moc podobnej, ale z těch, co tam je na výběr, tak si myslím, že má nejvíc, má k tomu nejblíž prostě, k tomu reálnému gongu dopravního podniku města Litvínova. Tak. Můžeme teda zavírat dveře. Aha, nemůžem, tak ještě otevřu zadní. Tady někdo asi nestíhal. Já jsem řekl jenom Litvínova, ale to je města Mostu a Litvínova samozřejmě. Mě to strašně bude plést. Nevadí. Brigádnická. Tak, jak vidíte, tak tohle centrum, nebo tady ta část toho centra, taková obytná část bych řekl, ale není to tady moc hezký. Jo, je to ještě samozřejmě úplně z té nejstarší mapky, nebo z té nejstarší verze té mapky a nevypadá to úplně nejlíp. A je tady třeba zajímavý kontrast toho, že ta silnice, aspoň teda tam o kousek dál, měla fakt hezkou texturu. Fakt se mi to tam jako líbilo, prostě pěkný to tam bylo, ale semka přijedete a je to tady takový chabý, jo. Brigádnická. Že ta silnice má prostě pěknou texturu, ale zároveň třeba ty domy tak už tak pěkný moc nejsou a nejsou tady nějaký ty detaily, to znamená nějaký keříky nebo nějaký lavečky, to jak prostě ve městech samozřejmě bývá. Tak samozřejmě, že ten semafor nám tam nemohl nechat tu zelenou, proč by taky, že jo? Tady mě padala hodně šipka doprava zelená. Takže je možný, že tady chytneme šipku. Ono, nedivte se, je teda 21:35 a máme tady samozřejmě den, nebo denní dobu, ale bohužel já jsem dneska to video nestihl natočit dřív a ta tma už bývá tady i v Simtu relativně brzo, takže já už to prostě moc nestíhám, takže si musím vždycky vypínat právě to noční nasvícení. Noční nasvícení se když tak dá vypnout normálně v nastavení hry, v záložce právě hra. Máte tam vlastně výkon a grafika a pak máte druhou záložku a ta se jmenuje hra a tam můžete vypnout noční nasvícení objektů v noci. Jo, a to když si vypnete, tak i přes noční čas budete mít normálně takovou denní dobu, denní grafiku, takže pro nás, co chodí ho prostě do práce a k tomu Simtu se dostaneme až později, tak je to samozřejmě hodně vítaná novinka nebo věc. Novinka to samozřejmě není, protože už je to asi docela dost dlouhou dobu ve hře. Tak, ale teda hodně dlouho čekáme na tom semaforu. Tak, hodilo nám to šipku, to je paráda. Jo, jinak na tuhle linku asi kloubový autobusy úplně nejsou potřeba. Je teda pravda, že je 9:30 a už teďka vezu 20 lidí, ale myslím si, že i přes den to nebude úplně, to nebude úplně slavný, jo, s těma lidma tady, s tím počtem cestujících. Takže kloubový autobusy bych tady asi nebral. Navíc projíždíme docela dost takovýma stísněnýma uličkama. A i teďka to odbočení doprava na tom semaforu bylo takový stísněný. Ale to si všechno samozřejmě ukážeme ještě i v dalších uličkách, protože tam projíždíme přes to horní náměstí a to horní náměstí je zaprvé teda hodně pěkný, hodně pěkně udělaný. Už jsme přes to párkrát projížděli, mám pocit. A horní náměstí teda je takový stísněný, jsou tam všude zaparkovaný auta, no to si ukážeme. Tak a tady
přichází první zastávka, kterou jsem já ještě osobně nikdy nenatáčel. A projížděl jsem jenom jednou, když jsem si tu linku zkoušel projet. A to je zastávka Antala Staška. Jo, je to poprvé, co tady hlavně na kameru tu zastávku projíždím. To jsem asi nechtěl. To se jako omlouvám. Tak, přední dveře. A zadní už můžu taky zavírat. Klasika, 2,5 minuty zpoždění, to už ani neřeším. Příští zastávka Staudingerova. Tak, tady správně asi teda přednost zprava, předpokládám, protože tady nevidím žádný značení. A tady vidím značku, dej přednost v jízdě, ale tam nebyla. Tam si myslím, že fakt jsme měli dávat přednost zprava. Tak a tady máme semafor. Tady to máme na náměstí Osvobození, kdybychom se vydali doprava. Aspoň doufám, ale myslím si, že jo. Náměstí Osvobození a doleva by to bylo na Karlovo náměstí. Jo, ještě se tak jako přesvědčíme. Asi jo, to doufám. Moje orientace tady je dost chabá, takže... Asi tak. Oh, teď jsem zase asi špatně otevřel ty dveře. Ne, tak dobrý. Jinak pak až dojdeme konečnou, tak se chci ještě podívat v tom palubáku. Někdo jste mi tam psali, že se tam jde podívat na nějakou minimapku. Zastávka Horní náměstí. Takže na to se podíváme. Připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Přepravní kontrola. No a tady přijíždíme na to Horní náměstí. Máme tady teda zónu 20, tak OK, budeme teda dodržovat tu 20. Jo, a jak vidíte, tak fakt je to tady hodně stísněný. A s tím kloubem tady samozřejmě jako jde jet, ale je to prostě fakt už natěsno. Jo, už tady si musíme takhle debilně nadjíždět. Ale je to tady pěkný. To Horní náměstí je tady fakt jako pěkně udělaný. Kvalitní textury, dobře rozložený místo, máme tady uprostřed právě ten kostel. Vlastně fakt to tady vypadá pěkně. Tak, můžeme opět zavírat. Pořád je tady zóna 20, no to jsem trošku zapomněl. A i tady právě mezi tou Dukelskou a mezi Horním náměstím, tak vidíte, že je to tady pěkný a stačí přidat pár detailů. Tady je nějaký parkovací ten automat, jo, máme tady nějaký stromky, takže prostě pěkný. A fakt stačí jako málo. Tady máme trafiku. Ty stromky, ta zeleň tady dělá fakt hodně. Protože když je to jenom prostě ulice, která je rovná bez nějaké zeleně, tak to vypadá fakt divně. Ale chápu, že nejde předělávat všechno hned. Protože teda musím říct, že co se chystá do té nové verze. Už jsem aj o jedné novince vydal jeden short. Doufám, že jste ho viděli. Řekl jsem si, že v těch shortech budu zase pokračovat. A to, co se chystá do té nové verze, to je prostě teda... To je fakt brutální. Úplně jsem teda čuměl, co všechno ten autor teďka zvládá. Pochopil jsem, že mu teda už aj pár lidí třeba pomáhá, což samozřejmě chápu, jako to prostě nejde, aby to autor dělal jenom sám. A je to fakt brutální. Co se týče fakt třeba těch tramvají, teďka to bude spíš taková tramvajová aktualizace, ale teda chystá se toho fakt hodně. Celá nová linka 5, ta bude mít prostě několik novinek, které v OMSI nebyly, takže rozhodně sledujte Instagram Sim Simulator, tam autor docela dost často postuje nějaký právě teasování nebo nějaký teasy z té nové verze chystané.
a je to brutální, už se na to těším. Má vyjít nejspíš v prosinci, ale psalo se tam o tom, že to možná nestihnou, takže by to padlo třeba na leden, ale uvidíme, necháme se překvapit. Pražská. Tak, Pražská, tady taky vystupuje docela dost lidí teda. Tady jsou takový kancelářský budovy hodně. Příští zastávka, hlavní nádraží. Konečná zastávka. Tak, a na hlavní nádraží budeme teda přijíždět ze strany, kde jsme ještě asi nepřijížděli. Jo, možná jo, ale nemyslím si teda. Aspoň ne na to nový. Tady už vidíte ten hezký viadukt, tam máme odstavený nějaký rychlíkový vagóny, nebo osobní vagóny, tady nákladní. Tak, tady můžu takhle krásně jet do toho odbočovacího pruhu. Krásně jsme tady chytli zelenou. Doufám, že tam teda vyjde ta zelená, ale měla by. Paráda. A tady by měla úplně skvěle zafungovat preference, takže když se teďka dám do toho levýho pruhu, tak by nám to mělo automaticky hodit zelenou. No, krása. Je prostě jak perfektní, že to funguje, tyjo. Perfektní úplně. Tak, tady se dáme teda doleva na hlavní nádraží. Přepneme blinker doprava, jedeme na 8. stanoviště. Což znamená tady hned vpravo a až na konec. To je vlastně to stanoviště 8, nebo zastávka číslo 8. Je konečná zastávka pro všechny linky, které tady končí, nebo je zastávka teda pro všechny linky, které tady končí na nádraží. Tak, otevřeme dveře. Akorát to teda nezahlásilo, nevím proč. Tak, já teda teďka ještě zavřu asi dveře, a ty přední jsem nemusel, když tady budeme končit. Takže přední si hezky otevřu. A můžu to jenom vyřadit a vypneme motor. A já se teda jenom v rychlosti podívám, kde tady právě prohlížet jízdní řád nic, kde tady můžu sakra najít tu mapku. To mě fakt zajímá. Dobře, a když si tady nebudu si, proč bych si měl vybírat linku, že jo? To nechci. Dobře, tak já si vyberu nějakou linku, jo? Mám se třeba hlavní nádraží. Univerzita. Tak a teď mě zajímá mapy. Jo, tak jako mapka tady je OK. Tak se tady, ale asi teda musím. Jo, teď mám z toho vyjet jak. Asi teda musím nastavení terminál display budík čištění displeje. OK, to je dobrý. To je dobrý. Přepravní kontrola, tak asi můžeme tapnout. Hlasitost, to jsem ani nevěděl, že jde. OK. Tak, abych vám mohl vypnout asi kameru. To je asi zbytečný. Terminál. Podsvícení. Pípání. Jo, tak to je dobrý. To je dobrý, ale si tak můžete nastavit. To jsem fakt nevěděl. Tak dobře, já to zase zapnu. Je to takový lepší. Budík tady máme, tyjo, dobrý, OK, ale každopádně ta mapka teda je tady v info, kamery tady nemáme, dobře, že info, počítadla, je to doba řízení, tyjo, to je dobrý, ale OK, to jsem ani nevěděl, trasy odklonů, to nemáme, dokumenty, žádné dokumenty, OK, OS nevím, co znamená, počítadla, to už jsme měli, jízdní řády. Ale teda mapu, tak máme tady mapu takovou, jo, takže aspoň víme, nemusím si třeba zapínat navigaci, ale tady vidíme označenou zastávku, takže předpokládám, že to označuje zastávku jako následující, takže když já si nebudu jistý v nějakých ulicích, kam mám zabočit, tak vím, že prostě zastávka bude třeba tady, tak vím prostě kudy jet. Jo, to je dobrý, to je fakt dobrý, takže další funkce, na kterou jsem přišel. A už mě to zase hlásí odjezd, ale já nikam nejedu, takže si dám hezky takhle přestávku. Jo, tady mám to info teda taky, OK, jasně, takže když si dám jízdu bez cestujících, jo, třeba právě tu přestávku, tak i tak si tady můžu namačknout info a tady do mapy. OK, tak to je dobrý. Tak jo, tak to by bylo všechno a můžeme jít na ukončení videa.
Tak jo, tak to by bylo z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud ne, tak mě napište do komentářů, co bych třeba do příště mohl zlepšit. Budu rád, když se připojíte jako členi do mýho členského programu na YouTube, za to budu fakt rád a každopádně děkuju za veškerou podporu. Přesáhli jsme 2200 odběratelů, takže to roste neskutečným způsobem. Já si myslím, že do konce roku teoreticky, když se budu hodně snažit, tak 3000 odběratelů bychom mohli hitnout. Teď těch 200 odběratelů přibylo fakt jako mega rychle, nebo teoreticky 2500 bychom mohli hitnout do konce roku a to by bylo úplně geniální. Tak jo, už to nebudu teda dále zdržovat, díky moc za sledování a já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.